Čas neohraničené nekonečno vznikl v roce 2012 jako pokus mentálně přehodnotit formu a obsah obrazu Hojdačka z roku 1992, který je ve vlastnictví Slovenské národní galerie v Bratislavě. Jedná se o nový pohled na sérii obrazů, které zkoumaly ztrátu a rozklad hodnot během období socialismu. Zdvojení jednoho výjevu má poukázat na autorův pocit, že vyprázdněnost pokračuje. Lehkost bytí je i dnes iluzorní, protože netušíme, kde končí šňůry, na kterých visíme. Jemné a četné lazury v monochromním provedení, v opozici k silnému, gestickému tahu štětce, dotvářejí dojem plné prázdnoty. Knut ukazuje éterickou bytost uprostřed ničeho. Tělo vyzařuje melancholickou náladu jako regulérní pocit a doporučení, jak se dá v hlučném tichu plnohodnotně žít vlastní autentičnost. Bílá figura jako symbol čistoty se vynořuje z útrob malby, aby na chvíli zazářila a vrátila se zpět do hloubky vlastní meditace.